Česká liga je na vzestupu a dokazují to také hráčské celkové hodnoty a částky přestupů. Který hráč se ovšem stal tím nejdražším hráčem v historii samostatné České ligy, na to se podíváme v dnešním videu. Ještě před začátkem videa tady samozřejmě nezapomeňte dát like, odběr a napsat něco, co si o tomto videu myslíte dolů do komentářů. No a my jdeme na to. 10. místo Bořek Dočkal. Přestup za 8,5 milionů euro. Bořek Dočkal patří, možná by se dalo říct, i k legendám České ligy. Šikovný ofenzivní záložník a reprezentant strávil většinu kariéry ve Spartě, a to i přesto, že od 10 let hrál za Slavii. Postupně prošel také Kladnem či Libercem. Na začátku minulého desetiletí strávil také pár let v norském Rosenborgu. V roce 2014 si ho ovšem vyhmátla Sparta a Dočkal hned v první sezóně v rudém dresu nastřádal sice jen 2 góly, ale zejména 18 asistencí. Postupně se Spartou vyhrál Českou ligu a 2krát český pohár. V roce 2016 dal také 4 góly v kvalifikaci na Euro 2016. O rok později, tedy v roce 2017, přišla velice lukrativní nabídka z čínského Henanu, který Spartě nabídl 8,5 milionů euro. A samozřejmě velmi hezký plat pro samotného hráče. A tak se zrodil 10. nejdražší přestup v celé České lize. 9. místo Nikolaje Stanču. Přestup za 10 milionů eur. Většina mladých fanoušků si dnes vzpomene zejména na jeho působení ve Slavii, se kterou si zahrál třeba i Ligu mistrů. Původně si ale Českou ligu zahrál Stanču ve Spartě. První pálit nemohl, takže jenom roztáhl hru. Tady je Stanču, který dostal prostor v pokutovém území a dává gól! Přišel v polovině sezóny 2017-2018 a za jaro dal 6 gólů. Na podzim další sezóny dal další 4 góly a opět v zimě přišel na řadu další přestup. V lednu přišla nabídka ze saúdského Al Ahly SC, Sparta kývla a Stanču přestoupil za 10 milionů eur. 8. místo Tomáš Čvančara. Přestup za 10,5 milionů euro. Další hráč, který prošel mládeží Slavie, ale nejúspěšnější byl ve Spartě. Ligu však začal poprvé v Jablonci, naskočil v sezóně 2017-2018, potom šel ovšem zpět do mládeže. Prošel i druhou ligou ve Vyšehradě, strávil 10 zápasů na hostování v Opavě a v sezóně 21-22 si ho z Jablonce vyhmátla Sparta. Ve Spartě se mu začalo dařit, 7 gólů za 15 zápasů ve svém prvním půlroce. Tohle ještě Haraslín stihne, jeho zpětná gól! Čvančara 3-0 pro Spartu. Potom přišel do Sparty Brian Priske, který vytvořil spolu s ním také ikonický trojzubec Haraslín, Kuchta, Čvančara, no a právě Tomáš Čvančara dal za tuto sezónu 12 gólů. A tak přišla na Letnou zajímavá nabídka z německé Borussia Mönchengladbach. 14. července 2023 byl oficiálně představen jako posila německého celku za 10,5 milionů eur. 7. místo Martin Vítík. Přestup za 11 milionů euro. Máme tady nejčerstvější přestup tohoto videa a zároveň také historicky nejdražšího obránce České ligy. Martin Vítík je odchovancem opět pražské Sparty, prošel mládeží a v sezóně 2020/2021 poprvé také nakoukl do první ligy. Odehrál 17 zápasů, připsal si i 1 asistenci. Spartě se osvědčil. Nastupoval i v Evropské lize, první ligový gól přišel hned další sezónu. Bořek Dočkal a rozhrál velmi dobře! 2-0 pro Spartu, gól dává Vítík a je to pro něj první ligová trefa. Následně nastupoval i pod trenérem Priskem, i přesto, že se na něj občas hrnula kritika kvůli nezvládnutému derby. Za Spartu se prosadil i v Evropské lize do sítě Limassolu, po skvělé sezóně 23-24 avšak přišel výkonnostní propad nejen od něj, ale i od celé Sparty. Ročník 2024-25, tedy ten minulý, se mu rozhodně nepovedl tak jako předchozí sezóny a i proto byl skoro zázrak, že o něj projevila zájem italská Bologna, která za něj byla ochotna vysolit rekordních 11 milionů eur plus 4 miliony v bonusech. 6. července tohoto roku byl oficiálně představen jako posila italského týmu Bologna. 6. místo Alex Král. Přestup za 12 milionů eur. Alex Král je rozhodně nejméně produktivní hráč z pole, kterého tady máme. K dnešnímu dni má za sebou už téměř 10 sezon profesionálního fotbalu a vstřelil dohromady pouze 7 gólů. Pravda, je to defenzivní záložník a na hřišti rozhodně není od toho, aby střílel góly. Ale pěkně po pořádku. Ligu začal kopat v roce 2017 v Teplicích. Právě tady dal svůj jediný gól v jakékoliv lize. Dává první ligový gól! Z Teplici ho vyhmátla Slavie, za kterou si následně zahrál i 2 zápasy v lize mistrů. Právě v sezóně, kdy Slavie hrála Ligu mistrů, musel řešit Jaroslav Tvrdík v Edenu zajímavou poštu. Spartak Moskva nabízel za Krále 12 milionů eur.
Tohle nešlo odmítnout a v září 2019 bylo hotovo. 5. místo Adam Hložek. Přestup za 13 milionů eur. Předurčen k úspěchu. Tak zní název dokumentu o tomto stále 22letému útočníkovi. Odchovanec Sparty a talent, jakého český fotbal dlouho neměl. Do ligy poprvé nastoupil už v 16 letech. Hned v první sezóně vstřelil 3 góly, stal se také nejmladším autorem hat-tricku v české lize. V sezóně 2020-2021 se stal nejmladším nejlepším střelcem celé ligy, když si připsal 15 gólů a 7 asistencí. O sezónu později si už připsal také ligový start a dal dalších 9 gólů a 13 asistencí. Ne nadarmo si ho tak vyhlédl bundesligový gigant Bayer Leverkusen. Ten přišel se 13 miliony eur, kterým Sparta neodolala a Hložek se tak stěhoval do Německa. 4. místo David Jurásek. Přestup za 14 milionů eur. Prošel mládeží Zbrojovky, zahrál si 2. ligu v Prostějově, tam se ho vyhlédla Mladá Boleslav. Za ní ovšem stihnul v lize jen 15 zápasů a už se stěhoval do hlavního města, kde se hlásil v přípravě Jindřichu Trpišovskému ve Slávii. Stačila mu jen jedna skvělá sezóna na to, aby si ho vyhlédl legendární portugalský klub Benfica Lisabon. Benfica tak vysolila neskutečných 14 milionů euro a David Jurásek se mohl těšit svému prvnímu zahraničnímu angažmá. 3. místo Tomáš Rosický. Přestup za 14,5 milionů euro. Nejstarší přestup tohohle videa je tady a pouze to ukazuje, jaký byl Rosický neuvěřitelný talent. 14 milionů teď a 14 milionů v roce 2001 je opravdu neskutečný rozdíl. Odchovanec Sparty, který naskočil do ligy v 18 letech v roce 98, za 3 roky stihnul vyhrát 3 tituly, nastřílel 8 gólů. To stačilo na to, aby si ho všimla Borussia Dortmund. 14,5 milionů euro byla absolutně astronomická cena, za kterou se Tomáš Rosický prodal do Německa. 2. místo Tomáš Souček. Přestup za 16,2 milionů euro. Dlouhou dobu byl tohle ten nejdražší přestup, co naše liga zažila. Tomáš Souček prošel akademií a mládeží Slávie, strávil půl roku v Žižkově, potom ušel v roce 2015 do ligy a za Slávii se docela prosadil. Odehrál 28 zápasů, dal 7 gólů, což je na defenzivního záložníka velice slušný počin. Po půlroční štaci v Liberci se v roce 2017 napevno usadil do středu zálohy Slávie. Stal se postupně kapitánem, připsal si 2 góly v lize mistrů, dal gól Interu Milán či Borussii Dortmund. V lize měl za 2 sezóny 21 gólů a 9 asistencí a tak přišel anglický West Ham s nabídkou hostování z opcí. Po půl roce v Anglii byla opce uplatněna a Souček přestoupil do West Hamu za v tu dobu rekordních 16,2 milionů euro. 1. místo Antonín Kinský. Přestup za 16,5 milionů eur. V červenci 2017 přešel z Tempo Praha do Bohemky. Tam se ale příliš neprosadil, tak šel chytat 2. ligu do Dukly. V roce 2021 si ho odkoupila Slávie, kde odchytal něco málo za Bčko. Pak šel hostovat do Vyškova. Z Vyškova se stěhoval v roce 2023 na hostování do Pardubic, kde si poprvé zachytal 1. ligu. V 18 zápasech si připsal 5 čistých kont, začal z něj růst obří talent a Slávie si toho všimla. Kinský vycítil příležitost, jednička Slávie Jindřich Staněk byl zraněný a tak stála před Kinským velká zkouška, se kterou se ale popral skvěle. Za celý podzim dostal za Slávy jen 6 gólů a v zimní přestávce přišla zpráva od Fabricia Romána o tom, že se o něj zajímá anglický Tottenham. Ten nabídl 16,5 milionů euro a 5. ledna tohoto roku přišlo oznámení o přestupu tohoto brankáře do Anglie. Co si o těchto přestupech myslíte vy? Dejte mi to vědět dolů do komentářů, rozhodně se o tom můžeme pobavit a můžeme otevřít nějakou diskuzi. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, že tady zanecháte like, odběr nebo komentář, no a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte pěkně a čau.